Ahoj pánové, já vás vítám ve studiu Ondrášovka Kapu tady v Hradci Králové a na úvod vás poprosím, abyste se pěkně nahlas celým jménem představili a řekli, jaký klub tady reprezentujete. Z SK Prostějov. Ale jméno jsme neřekli. Jako dospěl. Já jsem Marek Přikryl a hraju za SK Prostějov. Bezvadný, všechno víte, můžu odpočítávat, nepotřebujete už nic vysvětlit, tak jdeme na to. 3, 2, 1, teď. Jenom jednu zatím. Jednu. Tak. Rozbalit, přečíst a zkusit správně odpovědět. 20, týmu hraje finálový turnaj na 24. Super, rychle dál, vám to jde zatím bezvadně. Z jakého tureckého města jsou kluby Galatasaray, Fenerbahce? Galatasaray, Fenerbahce, Bešiktaš. Začíná to na I, to město velký, obrovský, je tam v půlce Evropa, v půlce je Asie, je tam Bosporský průliv. Island. Island je ostrov a země. Tohle je město v Turecku, Istanbul. No, bezvadný kluci. Už ne, už jste odpověděli všechno. A jestli pak teď ještě doplňující otázka, a to už je mimo soutěž, jestli pak dáte dohromady aspoň jednoho hráče, který v tom Turecku hrál třeba za Galatasaray Istanbul, ten pán se tady pohybuje, má tady syna, který tady hraje. Milan Baroš. No bezvadný, tak jo, tak běžte, ahoj.